Já vlastně teď nejvíc používám kyselinu hyaluranovou s peptidama, což vlastně jsem do nedávna vlastně nevěděla ani, co peptidy přesně na obličeji dělají. S kombinací s kyselinou hyaluranovou je to super boost, což znamená, že kyselinu už víme, co dělá hyaluranová, ale co dělají peptidy. Peptidy dělají vlastně obranu před těmi škodlivými látkami, co jsou venku a zanáší nám tím obličej. Díky peptidům se rychleji žhojí rány a jizvy. Některé peptidy dokážou vlastně zmírnit pigmentové skvrny, některé jsou zase dobrý na růžovku nebo ekzém. Vlastně společnou věc mají s kyselinou, hydratují. Jo, oboje hydratuje, takže mám takový super boost, je to super na léto, kdy jsem víc vysušená, jsem vystavená sluníčku, takže za mě super kombo a určitě bych ho zavedla do vaší rutiny. Ráno, večer. Jakož je mi 26 let, zabývám se už tím, že samozřejmě vrásky by mohly začít, tak samozřejmě dělám už prevence a používám sérum retinol, taky do Ordinary. Sedí mi z důvodu, je vysoko koncentrovaný, což třeba někomu nevyhovuje, že je to hodně silný, mě to vyhovuje, na to, že mám fakt jako extrémně citlivou pleť a stačí mi dát na obličej rouška a fakt mám jako obsetou bradu, tak ten retinol mi sedl. Myslím si, že ještě před 2 rokama jsem ho nemohla používat, když jsem měla hodně akné. Nedoporučuji to určitě klientkám s akném, který ho mají aktivní, ale u klienta, který už se doléčují. Protože pleť po aknózní éře je většinou hodně poškozená a rychleji stárne, protože jsme nípali, používali jsme špatnou kosmetiku a měli jsme tu pleť vysušenou. Rychleji stárne, což naskočí jizvy, akné zase dokola, vrásky, pigmentové skvrny a tak dále, rozšířený pory. Retinol se používá vlastně jenom večer a je to z důvodu sjednocení pleti, minimalizuje vrásky, super i pod oční okolí. Nezarudne vám pod tím oko, mě teda nerudne, nemám s tím žádný problém a hlavně stahuje pory a rozzařuje pleť, což je na noc paráda, jo, že přes noc se ta pleť krásně právě sjednotí a rozzáří. Další serum, na který jsem přišla, je čistý, zastudená lisovaný šípkový olej. Je to hodně mastný, jo, a nedoporučuji to třeba klientkám zase s aktivním aknem, ale proč jsem to zavedla? Zásobuje vlastně pleť omega mastnými kyselinami, což je skvělý zase na omlazení pleti a na rozzáření pleti. Hydratace samozřejmě, ta je tam jasná, ale omega mastné kyseliny třeba nestačí jenom brát vitaminově, ale i na pleť je paráda. Já tu pleť mám potom jako fakt jak miminko, jako svěží, hydratovanou a hlavně fakt jako žádná vyrážka, nic se mi netvoří. Takže jako doporučuji pro klientky, který třeba už říkám, nemají aktivní akné, to klidně zkuste. Třeba jenom na oční okolí. Já si to dávám na oči a už si to dávám i na čelo a na tváře. Ta pleť je krásně sjednocená a je taková prostě hebká. Já si ho spíš dávám večer, protože je mastnější a ten, kdo je třeba zvyklý na bázi pod make-up, tak si myslím, že bych to úplně nedávala, ale na večer třeba s retinolem paráda. Každopádně já sér používám hodně a hodně to míchám, jo, takže nepoužívám třeba všechno hned každý den, ale různě si to kombinuju, aby ta pleť prostě dostávala stále něco nového, na co není úplně zvyklá, či mám třeba dobrou zkušenost, takže to různě promíchávám, jak je potřeba. Já, jelikož teď hodně jsem se zabývala i přírodní kosmetikou, protože mě to oslovilo, i když jsem s tím nikdy neměla nějaký kladný zážitek, tak poslední dobou mám. A to jsou tady ty séra. Jsou čistě veganský a jo, mám vlastně 2 na den a 1 mám i na noc. Takže to teď kombinuju s tady těma sérama, netluče se to s ničím, nějak mi to nereaguje negativně. Každopádně jsou ty séra super na léto z důvodu, nebo podovolený, jsou mastnější, to znamená, že jsou skvělý na hydrataci. Já jsem byla teď hodně v létě vysušená, třeba od toho moře, nebo z toho sluníčka, jasně teď nejsou tropy, ale byly, takže ta pleť byla neustále vystavená sluníčku, i když máte SPF, stejně trpí. Takže jsem byla hodně přesušená. Každopádně ty séra jsem zavedla, kombinuju to s těma sérama, co jsem vám tam ukázala. Sjednocujou pleť, skvěle, hydratujou, s tím mám jako skvělou zkušenost, stahujou mi pory, protože jsem hodně trpěla na ty pory. Tak jsem to zkusila, hlavně uzamykají vodu, to znamená, že tam je stále ta hydratace a rozzařují mi pleť. Takže s tou kombinací těch sér, co teď mám, jsem fakt jako spokojená. Pleť není přemaštěná a není vysušená. Je fakt jako
jako za mě prostě za ty roky, co jsem si s ní užila, já jsem spokojená. Měla jsem šilnou T-zónu, ta je taky pryč. Určitě to není pro klientky s aktivním akné, tyhle ty séra, ale pro klientky, které už to mají jakž takž dořešený, nedělá se jim nic nového, ale jsou přesušený. Takže bych určitě tohle začala zavádět z důvodu, aby ta pleť nezačala stárnout, aby se netvořily pigmentové skvrny a netvořily se, já tomu říkám pavučinky, jsou to takový brázky, které nejsou klasický mimický, ale ta pleť praská. Vytrácí se kolagen a začíná se tvořit. Mně prostě přijde, že jak jsem měla to akné, že se mi vytrácel kolagen asi dříve tím vším, co jsem si všechno s tou pletí dělala, co jsem vlastně popisovala na předešlých videích. Takže myslím si, že jsem si tu pleť třeba předčasně nechávala stárnout tím chováním k té pleti. A teď to znova nastartovávám. Příště vám ukážu, jak ty séra používám, přesně vám řeknu postup, jak si to na tu pleť aplikuju, co zrovna aplikuju, proč to aplikuju. Jako poslední sérum máme Lazocare a ten, kdo nás sleduje a zná můj přístroj Lazocare Laser, tak ví, proč ten Lazocare používám. A budete to tady mít dole v popisku, na co Lazocare Laser vlastně, Lazocare Gel je. Je to vlastně napojení na to ošetření s Lazocare laserem, protože si dělám vlastně i ošetření Lazocare laser a do tohohle je to doplnění, kdy vlastně dohojuju jizvičky po akné a je to skvělý, protože ještě jsem měla jizvičky vlastně na tvářích po akné, protože to se hojí strašně dlouho, když jsou to jizvy třeba 10 let starý, tak bohužel je to dost problém to pak odstranit, ale za mě teda musím říct super, protože jsem myslela, že už těch jizvech se nezbavím a to jsem zkoušela mezoterapie, frakční lasery a stejně jsem tam ty jizvičky měla, i když jsem trpěla bolestma při těch ošetřeních a řekla jsem si, jo, tohle musí zabrat, jo. Nezabralo to. Takže používám teď tohle, používám to teď asi 3. měsíc a jsem s tím fakt spoko. Jo, vyhlazená pleť a není na tom vlastně žádný negativní výsledek nebo následek na té pleti. Je to i pro aknózní holky, aknózní klientky a klienty. Určitě bych to nedala na mokvající ránu, ale na akné to není nic proti ničemu. Jo, pokud to akné nemokvá nějak, tak bych to na to určitě začala používat s tím Lazocare laserem. Vitamin C, ještě doplnění jako sérum, na který jsem zapomněla. Určitě doporučuju. Já teda používám od The Ordinary, ale stačí ho strašně malinko. Co se mi po té pleti, nebo co se mi stane po aplikování, ta pleť je totálně hladká, úplně vyhlazená. A je úplně rozářená. Je kyselá, to znamená, že se tam nestane to, že se začnou množit bakterie. U holek třeba, co trpí na to akné, nebo u klientů se vám nestane, že se začne přemnožovat akné. U klientek s aktivním aknem The Ordinary absolutně nedoporučuju, z důvodu je hodně koncentrovaný. Jo? Koukněte se po nějakých sérách, které jsou méně koncentrovaný vitamínem C, protože vás to bude hodně pálit. Někomu to udělá i třeba začervenání místo, když je hodně citlivý. Mně to sedí. Ale už tu pleť mám zdravou, jo, už tam nemám nic a u klientek určitě, co trpí na ekzémy a tak dále, bych tohle nedoporučila. Jo, najděte méně koncentrovaný vitamin C, je to třeba pro nastartování, když jste unavený, ráno vstanete, máte pleť povadlou, prostě máte kruhy pod očima, tak je to skvělý na to nastartování té pleti, ta pleť najednou wow, jo, osvěžená, rozářená, jakože fakt a krásně se jako leskne, ale zdravě, jo. A hlavně nemnožej se tam ty bakterie, protože ty škodliviny v tom vzduchu jsou, všechno vám to prostě padá na ten obličej za ten celý den, sáhnete si na obličej, ani o tom nevíte, jo, třeba příklad, sluchátko, jo, už se dotýká pleti, telefon, dáte si na obličej, už se to dotýká, tam máte nejvíc bakterií, jo, takže celkově, když telefonujete, měli byste prostě telefonovat trochu dál a nedotýkat se pleti, jenom tip u aknózních klientů, kteří s tím fakt jako mají problém. Jsou to takový hacky, který fakt jako nejdou dělat, protože já jsem měla přesně tady čáru, prostě jenom pupínku, jak jsem pokládala telefon, jo. Takže bacha na to.